Děcka, tady si vemte každý tou místičku. A tady budeš nalévat vodu. Postavte se tak, aby Maria vám mohl nalít vodu. No. Pozor, aby si... Ale když je poleješ, to je jenom voda. Nemusí tej vody být moc, že? Jo, trochu tej vody bude. No ještě nemám místičku, děcka. Ještě tady to, co malé. Tady ještě, tady vem si. Také. Děcka, vodu, kterou máte, půjdete za mnou a vylijeme to do té křtitelnice, která je tam otevřena, jo? Oče, teďka. Svatá Aneško, svatá Henriko, svatá Henriko,
knihu svatého Kurasa byli hodnými apoštoli svých blížních. Prosíme tě, vyslyš nás. Abychom na knihu svatého Klimenta zachovali vždy věrnost Matce Církvi. Prosíme tě, vyslyš nás. Abychom na knihu svaté Ludmily posvěcovali naše rodiny křesťanskou zbožnost. Prosíme tě, vyslyš nás. Což v skutku může Bůh bydlet na nebi? Hle, nebe a nebesa, nebeste nemohou dosáhnout. Tím méně tento dům, který jsem zbudoval. Obrať se k modlitbě svému služebníka a k jeho prosbě. Hospodine, můj Bože, a vyslyš jeho volání a modlitbu, kterou tvůj služebník dnes tobě vznáší. Tvé oči, ať jsou upřené na tento dům v noci i ve dne. Na místo o němž si řekl, zde bude mé jméno. Vyslyš modlitbu, kterou se tvůj služebník modlí na tomto místě. Vyslyš prosbu svého služebníka i svého izraelského lidu, kdykoliv se budou modlit na tomto místě. Vyslyš na místě, kde trůníš, v nebi vyslyšíš a odpusť. Slyšeli jsme slovo Boží.
Čtení z prvního listu svatého apoštola Pavla Korinťanů. Vy jste Boží stavba. Podle Boží milosti, která mi byla dána, položil jsem jako zkušený stavitel základy, dále na tom staví už jiný. Každý však ať se dívá, jak na tom dále staví. Neboť nikdo nemůže položit jiný základ, nežli ten, který už je položen. A tím je Ježíš Kristus. Nevíte, že jste Božím chrámem a že ve vás bydlí Boží duch? Kdo by ničil Boží chrám, toho zničí Bůh. Neboť Boží chrám je svatý a ten chrám jste vy. Slyšeli jsme slovo Boží. Já se zeptám děti, jestli jste proč tu vodu přinášeli do křtitelnice dneska. Nevíte? Kdo to ví? Děti? Nikdo to neví? A skrojovaný? Já. Také nikdo? Tak asi já teď si sednu a budu přemýšlet, ale ne, nesednu si. Co je křtitelnice v našem kostele? Co je to vlastně za místo, kde stojí křtitelnice? Co nám ta křtitelnice připomíná, dětská? Jak jste se stali Božím dětem? Skrze křest. A proč pan Ježíš se dal pokřít? Aby se stal Božím dítětem, nebo nějak jinak se dal pokřít? Proč se dal křít o Jana Křtitele? Tady, tady je zákon znázorněn a tady ještě máme druhý obraz, který namaloval náš vlastní umělec Dvořák. Proč se pan Ježíš dal pokřít? Aby se stal Božím dítětem? Ne. Pan Ježíš se nedal pokřít, aby se stal Božím dítětem, protože Božím dítětem vždycky byl od počátku. On se dal pokřít, aby nám připomněl, nám lidem, že je potřeba ve svém životě měnit svůj život podle Boží vůle. On to nepotřeboval a Jan Křtitel mu tehdy říkal, proč ty přicházíš ke mně, když já bych se měl dát pokřít od teba. Ježíš mu říká, teď potřebujeme naplnit tuto Boží vůli. A potom vlastně já budu křtít Duchem svatým a ohněm. Takže pan Ježíš nás ohněm nekřtí, ale když se podíváme na to znázorně, tak oheň z nebe máme znázorněný. To je ten Bůh, Otec, který trvává, to je můj milovaný syn, v něm mám zalíbení. My jsme to dneska si připomněli, protože před týdnem papež František ve Vatikánu nás vyzval k tomu, abychom začali přípravu na synodu. Ta bude v roku 2023, takže to je za dva roky celkem. A synoda znamená společnou cestu. Otec arcibiskup nám k tomu napsal dopis, ale já se snažím vysvětlit takový způsob, abychom vlastně to i prožívali tuto hodobu, přesat, abych to nečet jenom slova někoho jiného, ale myslím, že to si vysvětlíme určitě i společně. V našem kostele, kromě toho Jana Křtitele, kterého tady vidíme za mnou, kterou vidíte, vnímáte jako před očima, tak jsou ještě několik obrazů, které znázorňují lidi, kteří se vydali Boží cestou, nebo jsou to sochy. Takže podívejme se nejdřív na obrazy. Joža Kuprka namaloval obraz Panny Marie. Kde byste ho vydali? Obraz Panny Marie tady v kostele. Víme to? Tak dívejte se tam. Zadu za váma je obraz, který znázorňuje paní Marii v našem krojitelí místním. Chodila paní Maria v krojitelí našem místním? Asi ne. Ne, ale Jožá Kuprka chtěl nám připomenout jednou skutečnost, že Bůh je vždycky s námi a paní Maria je také žije v tom našem prostředí. Ona není nám cizí, ale je prostě naší ochrankyní a dobrou matku. Takže tady je znázorňuje paní Maria růžencová, přesně protože Ježíš drží ruce růžené, když se podíváte, a dává tento růženec jednomu svědci, který se zapřičinil obnovu církve v době středověku. Jmenoval se, tak jak jeden náš ministra, tak já jsem jedal s tím ministra, který to je. Kluci, co je to za svědec, co to tam je znázorný, kdo to je, víte to? Nevím. A tak budeme hádat, který z těch třech je, kterého z těch třech je k této světec patrolem. Dneska to budeme hádat, tak budeme hlasovat. Kdo si myslí, že to je Tomáš? Můžete se přihlásit, nebo přihlásit. Já budu počítat. Kdo si myslí, že je to Maria?
svatý. A myslím si, že to je svatý Dominik. Výborně, je to svatý Dominik. Správně. Takže on ve středověku spolu se svatým Františkem zapřičinil to, že se církev zase obnovila. Máme tady svatého Josefa, takže když se podíváte na tom bočním oltáři, tam svatý Josef znázorněn, který drží také v náručí Ježíška a je také oblečen podle toho našeho tady kroje. Samozřejmě takový kroj tady dneska nikdo nemá, protože není zima. Ale kdyby byla zima, tak bychom si takové věci oblekli určitě rádi a bychom vlastně byli rádi, že je nám teplo. Potom tady máme sochy svědců. Když se podíváte na mojí levé straně je světec s mečem a na pravé straně je světec, který má klíče. Oba tyto svědci jsou velice důležití pro život církve, protože byli na její začátku. Víme je pojmenovat. Meč má Pavel a klíče má Petr. Takže klíče jsou do nebeského království, jak říká tradice. Takže když byste náhodou zapomněli klíče do Božího království, tak Petr vám pomůže. Ale tak to, až budeme procházet na věčnost do Božího království. Potom vzadu u kůru máme dvě sochy svědců už pozdější doby než Petr a Pavel. To je Antonín, kterého tady velice dobře známe, protože máme každý rok němu novelu a pou na hodu svatého Antonína. A víte, proč máme tu pou na hodu svatého Antonína? Tak já vám to teď řeknu, protože byla doba, kdy jeden císař jmenoval se Josef II. Zakázal pouky na poukní místa, zakázal lidem se vydávat. Proto i Antonínek, dalo by se říct, byl zavřený. A protože se tam nacházal obraz svatého Antonína, tak oni vlastně ten obraz předali do naší farnosti, tady v naší farnosti ten obraz byl nějakou dobu. Tak jsme se stali poutním místem. Tady lidé naši, aspoň místní, mohli tady přicházet do kostela a modlit se a prosit o pomoc svatého Antonína. Kdy prosíme o pomoc svatého Antonína? Kdo to ví? Když se nám něco ztratí. Může to být věc, ale hlavně, když se nám ztratí víra. To je to důležitá věc, o kterou prosím svatého Antonína, abychom zase obnovili svou víru. Potom je tam světlice taková zrušená a křížem, jmenuje se Malá Terezička, se jí říká. A její cesta do Božího království byla taková zajímavá, protože ona vstoupila do kláštera, už jako holka, která měla 16 roků. Kdo tady má 16 roků? Kdo chce do kláštera jít? Nikdo, tak to nebude. Nebudeme přesvědčovat, nebudeme. Ale ona vstoupila do kláštera, protože měla velice dobré rodiče. Ty rodiče už byli svatořečeni, tak jako ona. Takže znamená, že jsou našimi přímluvcemi. A ona vlastně vstoupila do kláštera, tedy hledala svou cestu do Božího království. A zjistila, že ta její cesta je spočívá v tom, že bude milovat Boha a bližního celým svým srdcem. A dělala takové, každý den takové malé skutky lásky, to znamená, někomu pomohla, někoho se usmívala. Když nějaká sestra třeba vynadala, tak ona jí dělala, třeba. Takže takové malé skutky lásky, které dělala každého dne, a zemřela, když měla jenom 24 let, takže nebyla jako nějakou světící, která by žila dlouhou dobu. A za tu dobu skutečně ukázala jiným cestu do Božího království, takovou malou cestu se to říká. My jsme v pátek, když jste začali vlastně tady hodit už ve čtvrtek, sice pečením koláčů, ale v pátek tady se třeba chystal máj a tak. Majka, takže vlastně to bylo v pátek, tady jsme si připomínali jednou Terezu, která je veliká sněžitá. Její cesta byla taková složitější, protože ona žila v době, kdy ve Španělsku řádila inkvizice. Víte, co je inkvizice? My už ji nemáme. Takže. Inkvizice je takové vlastně, dalo by se říct, soud, který rozhodoval o tom, zdali člověk je člověkem, který žije správně nebo nesprávně. Dokonce svatá Terezie se dostala do problému s inkvizicí a zakázalo si jí zakládat nové kláštery. Ale ona se celou dobu modlila, a Bůh způsobí, že skrze ní se také církev v té době obnovila i ve Španělsku a potom na celém světě. Takže Terezie je veliká. Už tady dalších světců nemáme, ale když se podíváte takhle nahoru,
tak máme tam to, co je, to jsme dneska vzpomínali při těch Británii na začátku, to je svatá Ludmila a svatý Václav. A my jsme tam prosili, aby Ludmila nám pomáhala obnovovat život v našich rodinách a svatý Václav, aby nám pomáhal zachovat co? Mír a pokoj v srdci. To je důležité, protože pokud poté dá si vyskud, kdo nám píše v tom dopise, já potom vám to vyvěsli, takže kdyby se někdo chtěl přečíst, já můžu si přečíst, a bude také na internetu, tak o teda smyslím vám říkat, že cesta obnovy církve, ta celá cesta naše společná je v tom, že budeme milovat Boha a bližně celým srdcem a budeme také zachovávat mír mezi sebou navzájem, v našich rodinách, v našich farnostech a potom tímto způsobem můžeme obnovit svět. Papež František nám poslal, dneska Kristýna Komoliva převezme v Olomouci 10 zamýšlení, takových 10 témat, na které se máme zamýšlet. V naší farnosti bychom měli vytvořit nějakou malou skupinku, no 10 lidí, nemusí být jedna. Někdo řekne, tak to farní rada udělá, ne, tak to není. Nemusí ta skupinka být jedna, kde bychom měli se nad tou jednou z těch témat zamýšlet a zkusit něco napsat papežovi, co by mu pomohlo ukázat cestu celé církvi. Takže nebude to nějaký zase dokument, nebude to nějaká kniha velká, ale naše myšlenky, které pošleme papeži do Říma. Takže myslím si, že papež rád si to přečte. Nebudeme se podepisovat, že jsme z Kněžduba, ani Svatořeho Vody, to se nebude tam podepisovat. To není za potřebu, ale pomůžeme, abychom mohli církvi obnovovat svůj život každého dne a stávat se lepšími lidmi. A za to za chvíli budeme prosit přímluva, ale než se to stane, teď se spojíme všichni, protože všichni jsme Boží děti ve vyznání víry. Takže tak stoupneme si a vyznáme společně naši vyznání. Dobrodění, které nám prokázoval v tomto roce, za naši hlas a za všechna naše práva, přidejme nyní prosby za potřeby naše i našich drahých. Milosrdný a dobrodivý Bože. Dnešnímu poděkování vám prosíme za naše politiky a státníky, aby byli ochotní uznat potřebnost náboženské výchovy ve školách. Prosíme nyní a prarodiče, aby své děti vychovávali v úctě k Bohu a lidem. Prosíme za manžele, aby si byli navzájem pomocí a oporou a aby ani po letech nepřestali usilovat o štěstí svých protějšků. Prosíme za děti, a dokázali nejen přijímat, ale také si dělit a pomáhat rodičům. Prosíme, prosíme za ty, kdo v uplynulém roce neměli štěstí a utrpěli škodu nebo ztrátu, aby našli útěchu v modlitbě a pomoc skrze dobré přátelé. Prosíme, prosíme za naše zemřelé příbuzné, přátelé a dobrodince, aby si jejich dobrotu k nám odplatil životem věčným. Prosíme, Pane, nepřestavej střežit život každého člověka. Buď naším ochráncem a provázej nás, neboť tvá je všechna moc a v tobě je naše naděje, nyní i na věky věků. Amen. Thank you.
Pomodleme se, jak nás naučil náš Pán Ježíš Kristus. Otče náš, jež jsi na nebesí, posvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš bezdenní dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim vinníkům. A neboj nás pokušení, ale zbav nás ze zlého. Vysvoboď nás ode všeho zlého, Bože, a dej našim vzduchům smluvníkům. Smiluj se nad námi a pomoz nám, ať se nikdy nedostaneme do područí příchů, ať žijeme bezpečí před každým zmatkem a s nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele, Ježíše Krista. Nebo Tvé je království i moc i sláva na věky. Pane Ježíši Kriste, když žádosím apoštolům, odkazívám pokoj, svůj pokoj vám dám. Prosíme Tě, nehleděte na naše vzůtky, ale na mým své církve a podle své vůleji naplňují pokojem a ve jednotě. Nebo Ty žiješ a kravěš na věky věku. Amen. Pokoj Pána zůstává vždycky s vámi. I s tebou. Pozdravme se navzájem pozdravením pokojem. Thank you.
Vítám vás na obci, Stárku, Stárko, Kaso, Muziko a vás všechny ostatní. Stárku a Stárko, děkuju vám, že jste po všechny dny hodu dodržovali a hlídali dobře právo. Kase, že jste se slušně chovali a hody dobře zachovávali. Děkuju vám taky za to, že se držíte tradici kněždubských hodů a příští rok doufám, že se spolu sejdeme ve zdraví opět tady před obecním úřadem při hodech v roce 2022. Stárku, předej právo a nechej ještě naposledy zahrát pro Kase. Muziko, zahraj pro mě a pro Stárku solo. Thank you.
nedělu. Zastaňte to někdo.